jezdím pomalu, opatrně, nelepím se na auta před sebou, tak co by se mi mohlo stát? A přestaň to furt řešit, mladej vzadu taky nemá pás. To byla jeho poslední slova před osudnou zatáčkou. Byl jedním z 8% řidičů a spolujezdců, kteří se v autě zásadně nepoutají. Měl proto dobré důvody. Jezdil přece vždy opatrně. Jenže tyhle dobré důvody by mohly být dostačující jen v případě, kdyby měl na silnici všechno pod kontrolou. V reálném světě totiž nestačí, že vy sami řídíte opatrně. Protože jsou tací, co opatrně nejezdí. A v takových chvílích je vaší poslední linií obrany bezpečnostní pás. A také pořádek ve vozidle. Při nárazu v 50 km v hodině vystřelí volně položená láhev rychlostí 10 metrů za vteřinu. Jako kdyby na vás spadla ze třetího patra. V tomto případě naštěstí nikoho nezasáhla. To odložený telefon měl větší šanci. Celý náraz ve skutečnosti trval pouhou desetinu sekundy. Na cestující v té chvíli působily stejné síly, jako kdyby spadly z šestého patra. A jen jeden z nich mohl účinně využít bezpečnostní prvky vozu. Moderní auta nemají jen bezpečnostní pásy, mají také airbagy. Jenže ty jsou navrženy tak, aby cestující chránili v součinnosti s bezpečnostními pásy. Nafukující se airbag se proti tělu řítí rychlostí 300 km v hodině. Pokud tělo nezastaví pás, naráží do airbagu ještě během jeho nafukování. Takový náraz se dá přirovnat k nárazu do betonové zdi. Z pomocníka se stává zabiják. Riziko usmrcení nepřipoutané osoby na předním sedadle je v závislosti na rychlosti 6x až 8x větší. A 3x až 5x menší šanci na přežití mají také nepřipoutaní pasažéři na zadních sedačkách. Na toho našeho jsme zatím zapomínali, ale fyzikální zákony nezapomínají. Nepřipoutaný člověk na zadním sedadle je vržen přímo proti sedačce před ním. V okamžiku nárazu váží jeho tělo několik tun a tahle síla může být za určitých okolností smrtící nejen pro něj, ale i pro spolujezdkyni před ním. Té tak nemusí pomoci ani bezpečnostní pás a airbag. Desetina sekundy. To je přibližně čas potřebný k mrknutí oka. Tak dlouho trvá celý náraz. A stejnou dobu se pak těla pasažérů vrací přibližně na svá původní místa. Některá však již v tu chvíli nežijí. Bez pásu neměli šanci. Bezpečnostní pásy od svého zavedení zachránily více než milion životů na celém světě. Další miliony lidí jim vděčí za to, že od nehody odešly nezraněny či s výrazně menšími následky na zdraví. Pásy jsou velmi účinné a přitom jednoduché a levné zařízení. Právem je proto německý patentový úřad zařadil mezi 8 nejgeniálnějších vynálezů 20. století. Ty to zvládneš, CZ.